Na Královce v Jizerských horách objevili kriminalisté několik let starou kostřičku dítěte. Zabil matku a babičku, přesto mu hrozí jen desetiletý trest. Vítězství libereckých hokejistů nad Třincem zařídil Tomáš Pospíšil. Krásný podvečer, jsem ráda, že se díváte na Minuty regionu televize Genus Plus. Torzo dětského tělíčka, několik let starou kostru dítěte, objevili o víkendu kriminalisté na Královce v Jizerských horách. Zatím není zcela jasné, jakým způsobem a kdy dítě zemřelo. Královka, oblíbené místo turistů. Právě sem o víkendu zamířili jablonečtí kriminalisté. Podle našich informací mělo být tělíčko novorozeněte údajně ukryté v jednom z opuštěných objektů u restaurace Královka. Mohu vám potvrdit, že vyšetřujeme nález dětských kosterních ostatků v okrese Jablonec nad Nisou. Bližší informace ale policisté tají. Upřesnit nechtěli ani místo, ani to, kdo nález tělíčka ohlásil. Případ je nicméně velmi čerstvý a z důvodu dalšího vyšetřování vám nemůžeme poskytnout žádné bližší informace. Vydali jsme se proto přímo do restaurace na Královce. Ta dnes ale byla z technických důvodů zavřená. Nepochodili jsme ani u personálu. My jsme se chtěli zeptat ohledně toho nálezu, toho tělíčka, co tady o víkendu našli. Nezlobte se, ale my o tom nic nevíme, tak bohužel. Obraťte se na našeho pana vedoucího, na pana Jelínka, bohužel. Kdyby to bylo na Královce, tak bych o tom asi něco měl vědět. Nic o tom nevím, nic ani to... o tom nechci nic vědět, ani o tom nevím. A to bylo v tý... tomu nevěřím takhle. Podle našich informací dítě údajně porodila žena, která před 4 lety v chatě bydlela. Těhotenství ale prý tajila a kriminalistům se svěřila až teď. Jakým způsobem ale dítě zemřelo, případně jestli se už mrtvé narodilo, má určit soudní pitva a další expertízy. Až pak bude jasné, jestli policie někoho obviní z vraždy dítěte. Jana Šrámková, Genus Plus. Liberecký kraj má od včerejška novou krajskou vládu, ve které zasedly i dvě dámy, nad nimiž nyní polemizují voliči i novináři. Jedná se o Alenu Losovou, která povede rezort školství, přičemž ale předsedá školským krajským odborům, a Zuzanu Kocumovou, již má na starosti zdravotnictví, o kterém ale neví téměř nic. Do vedení Libereckého kraje po včerejším ustavujícím zastupitelstvu kraje usedla také předsedkyně krajských školských odborů Alena Losová, která ovládne rezort školství. Není to trochu kontraproduktivní. Odbory se často prezentují demonstracemi, které ale vlády odsuzují. Nechci, aby před krajským úřadem demonstrovali studenti, demonstrovali pedagogové, rodičovská veřejnost. Byla bych velmi ráda, kdybychom se všemi těmito skupinami vedli dialog. Já myslím, že paní Losová má informace o třeba připravovaných krocích ministerstva školství v oblasti středního školství i základního školství možná dříve než vedení kraje, právě díky svým kontaktům v odborovém školském svazu. A já předpokládám, že ty informace a své zkušenosti použije právě k tomu, aby se komunikace se středními školami a kroky, které nás budou asi čekat, dali udělat co nejrozuměji, aby optimalizace nebo úprava rozsahu sítě středních škol proběhla po dohodě se samosprávami, po dohodě s jednotlivými řediteli a také se studenty a jejich rodiči. A druhá dáma, Zuzana Kocmová, vaše statutární zástupkyně, se stala vlastně, povede rezort zdravotnictví mimo tělovýchovu, která je jasná. Ona je bývalá sportovkyně. A takže co vy na to? Tady to lidem samozřejmě trošičku se na tím pozastavují, že člověk, který vůbec zdravotnictví nerozumí, vlastně povede takhle důležitý rezort. Tak já myslím, že ta pozice toho radního nebo náměstky odpovědné za zdravotnictví je především pozicí manažerskou. A já předpokládám, že si bude schopna vytvořit tým z odborníků, kteří budou schopni v těch odborných věcech radit. Liberecký kraj vlastní nebo má majetkový podíl ve dvou nemocnicích. Ve většině regionů jsou nemocnice, které jsou buď soukromé nebo městské, a bude to především o komunikaci s řediteli těch nemocnic, o komunikaci o tom, aby zdravotní péče v Libereckém kraji zůstala dostupná ve všech regionech. A já jsem připraven, protože to považuji za velice důležité, paní Kocumové v té věci být nápomocen, a těch zásadních jednání třeba se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou se samozřejmě budu také účastnit. Zdravotnictví, nebudu tvrdit, že jsem odborník, ale v současném zastoupení zastupitelů zde žádný člověk, který vycházel přímo ze zdravotnické oblasti, není. A já si myslím, že možná to nemusí být až taková nevýhoda. V této chvíli
Možná, že naopak člověk, který by tam přišel s jasnou koncepcí, kterou by nechtěl diskutovat s nikým z okolního prostředí, by možná nebylo to úplně ideální. Liberecká krajská vláda má celkem 9 členů, 5 z vítězných starostů a 4 ze změny, která v krajských volbách skončila na 3. místě. Uzavřená koalice mezi těmito stranami disponuje v zastupitelstvu 23 hlasy, což je křehká většina. Počkejme si tedy, jak bude fungovat. Romana Prošková, Genus Plus. Soud s mužem, který doma přechovával nebezpečný ricin, pokračuje u Libereckého krajského soudu. Více už vám prozradí můj kolega Pepa Slabý. U krajského soudu v Liberci pokračovalo hlavní přelíčení s Danielem Drábkem a jeho dvěma společníky, kteří jsou obviněni z držení prudce jedovatého ricinu a z plánování vraždy. Drábek měl doma tolik ricinu, že by to stačilo k usmrcení 170 lidí. Ricin patří mezi bojové prostředky zakázané zákonem a mezinárodní smlouvou. Česká inspekce životního prostředí podá 2 trestní oznámení v souvislosti s 2 nedávnými velkými požáry odpadu v Bulovce a Arnouticích na Liberecku. Inspekce zároveň zahájí správní řízení kvůli opakovanému poškozování životního prostředí. Krajní sankce je až 50 milionů korun. Zhruba 7500 tun textilu a plastů do osady přivezla podnikatelka ze Šluknova před 7 lety. Krajská společnost silnice Libereckého kraje má zakázku na údržbu krajských komunikací prvních a druhých tříd zajištěnou jen do konce dubna 2013. Prodloužení smlouvy o další 2 roky, které na začátku listopadu schválila minulá rada kraje, zastupitelé zrušili. K otázce zajištění správy a údržby krajských komunikací se vrátí na příštím zasedání. Zabil matku a babičku, přesto mu hrozí jen 10letý trest. Petr Belančík z České Lípy totiž vraždil pod vlivem pervitinu ve stavu šílenství. Dnes stanul před soudem, který řeší, zda se do stavu nepříčetnosti přivedl vědomě a zda jej může potrestat alespoň za takzvané opilství. Únorové noční drama v České Lípě. Pohřební služba vynáší těla 2 obětí. Vlastní matku a babičku brutálně ubodal tento muž, Petr Belančík. Teprve teď vyplouvají na povrch hrůzné detaily. On se koupal a babička s maminkou si povídali v pokoji. On v tom hovoru rozeznal to, že mu ukládají o život. Takže on se bál a on vlastně vraždil ze strachu, aby matka a babička nezabili jeho. O nepříčetnosti, v jaké se nacházel pod vlivem pervitinu, svědčí i neuvěřitelný počet bodných ran na tělech obětí. 40 a 103. Hlava, krk, končetiny, hrudník, břicho, záda. My jsme ten stav v době činu museli diagnostikovat jako stav šílenství, ale my jsme přesvědčeni, že je plně zodpovědný za to, že ty drogy bral. Právě to je klíčový názor. Ten totiž umožňuje uložit Petru Belančíkovi alespoň nějaký trest podle paragrafu opilství. Já jsem diagnostikovala, že opravdu byl schopen se té drogy zdržet. On nemá psychózu, která by vlastně ho zprošťovala z odpovědnosti za svůj život. Maximálně může dostat 10letý trest. Proto znalci řešili i otázku, zda se potom může volně pohybovat na svobodě. V jeho případě navrhujeme jeho doživotní umístění v detenčním ústavu. My jsme přesvědčeni, že jeho slibům o tom, že by se chtěl právě nyní dobrovolně léčit, se nedá věřit. Rozsudek by měl padnout 12. prosince. Libor Tampier, Genus Plus. Rodinný dům v Hejnicích zachvátili v úterý v podvečer plameny. Zasahovat museli 4 jednotky hasičů. V podvečer v Hejnicích směrem na Bílý potok hořela střecha rodinného domu. Majitel, který se snažil opravit si dům, si při práci s otevřeným ohněm nedával dostatečný pozor a střecha začala nekontrolovatelně hořet. Opravoval střechu hořákem a plynem a podfouk to a od toho to chytlo. Muž se před plameny musel zachránit skokem ze střechy, při kterém si zranil nohu a musel být převezen do nemocnice. Z domu také byly evakuovány cennosti, tak aby nedošlo ke škodě na majetku. Na místo brzy dorazilo několik jednotek hasičů. Došlo k splanutí střechy, pán bohužel se u toho zranil, zasahovala rychlá záchranná služba, nějak tady zasahovalo 4 jednotky a teď se provádí dohašovací práce. Hasičům se podařilo dostat plameny pod kontrolu, takže nedošlo k větším škodám. Majitel domu může mluvit o štěstí, že vyvázl pouze s lehkým zraněním. Josef Slabý, Genus Plus. Placená pomoc pečovatelek, jejichž služby využívají zejména seniori, bude od příštího roku v České Lípě levnější.
Radní v České Lípě schválili aktualizovaný ceník pečovatelských služeb. Podle něj by lidé měli například zaplatit za pomoc při osobní hygieně, přípravě nebo podání jídla 50 korun na místo současných 60. Běžný nákup zlevní na 15 korun, pochůzka pak na 25. Informoval o tom server Impuls.cz. Hasiči z Jablonecka a Liberecka měli napilno. Byli voláni k úniku oleje do Desné. Na místě zasahovali profesionálové z Tanvaldu, Jablonce nad Nisou a dobrovolní hasiči z Desné. Jak po příjezdu zjistili, jednalo se o olej z prasklé převodovky nákladního vozidla polské registrační značky. Vyteklý olej roznesla okolo jedoucí vozidla až do 2-kilometrové vzdálenosti. Liberecké areály na Ještědu a ve Vesci čeká další významná sportovní událost. Zhruba 700 reprezentantů z téměř 40 zemí se zúčastní mistrovství světa juniorů a závodníků do 23 let v klasickém lyžování, které se uskuteční ve dnech 20. až 27. ledna roku 2013. Už je to jisté, na přelomu listopadu a prosince do České republiky vtrhne zima. Kdy nás zasype první pořádná chumelenice, nám prozradil tiskový mluvčí Českého hydrometeorologického ústavu Praha Petr Dvořák. Mlhavé a sichravé počasí doprovázené teplotní inverzí skončí. V následujících dvou dnech totiž dojde k zásadní přestavbě povětrnostní situace a do České republiky pronikne studený arktický vzduch od severu až severovýchodu. Ten sebou přinese nejenom velkou oblačnost, ale také vydatné srážky, které budou přecházet z deště ve sněžení a zejména na horách, na hřebenech Krušných, Jizerských hor, Krkonoš, očekáváme, že by mohlo napadnout až kolem 30 cm nového sněhu. K tomu všemu se přidá také čerstvý vítr, který bude způsobovat tvorbu sněhových jazyků a závějí. Teplota vzduchu bude zpočátku kolem nuly, ale v dalších dnech bude klesat až pod nulu. Noční teploty očekáváme, že klesnou na minus 5 až minus 10 stupňů Celsia, ty denní se vyšplhají sotva k nule. Kolem minus 2 stupňů Celsia bude nejběžnější denní teplota. Tohleto studené počasí potrvá pravděpodobně nejméně týden, potom by mohlo dojít k jistému oteplení, ale to zatím je velmi nejisté. Liberečtí hokejisté vyhráli podruhé za sebou v domácí Tipsport aréně. Dvěma góly pomohla ke třem bodům nedávná posila ze Slávie Tomáš Pospíšil. 25-letý útočník si premiérovou trefu za Tigry schovával až do svého třetího zápasu. Proti Třinci přidal Tomáš Pospíšil hned také druhý gól a právě díky jeho brankám zvítězil Liberec nad Třincem 2-1. Za hosty snižoval Adamský, jehož střelu si srazil nešťastně do vlastní sítě domácí Jánošík. Dnešní zápas zase to bylo o málo gólech, bylo to takový upracovaný. Naštěstí Pincá chytal dobře, odbránili jsme to a zvítězili jsme. No. Jsme za to rádi. Tigři vyhráli před domácími fanoušky po druhé za sebou. Prodloužit tuto sérii mohou už v pátek, kdy se opět představí v Tipsport aréně. Od 18.30 přivítají 8. Vítkovice. Minuty regionu končí, ale vy rozhodně ještě nikam nepřepínejte, protože naše vysílání pokračuje. Nabízím například pořad Lifestyle dnes na téma muzika. Bude to pořádný hudební nářez, tak si určitě počkejte. Přeji vám krásný a pohodový večer a těším se opět na viděnou.